Tak, dobrý den. Já se jmenuji Jiří Hájek, jsem projektový manažer zde na VŠE, také vyučující, cvičící a garant úvodního předmětu vedlejší specializace projektový management. A krátce vám nyní představím, proč by vás vedlejší specializace měla zajímat. Když si vezmete přistání na měsíci, vakcínu proti obrně nebo v dnešní době přípravu vakcíny proti COVID-19, chytrá karanténa, velká čínská zeď, pyramidy, ale také svatba, koncert, programování software, zavedení GDPR nebo napsání bakalářky a diplomky. To všechno jsou projekty, to všechno jsou výsledky projektového managementu. To znamená projektových metod, nástrojů a technik projektového managementu. Asi teďka říkám, co vám promítám za okno. Promítám vám správný okno vůbec. Vidíme slide, proč projektový management. Jo, dobrý, share, OK, omlouvám se. Tak, ty výsledky projektových metod nástrojů, když si vezmeme tu bakalářku jako projekt, tak určitě jste všichni byli nebo jste součástí nějakého projektu. Byl dokončený včas, bylo dodáno 100% projektu požadovaného výstupu, bylo to v požadované kvalitě a v alokovaném rozpočtu, byl to úspěšný projekt vůbec. Představte si, jak to mohlo být ovlivněno, kdybyste uměli ty projekty řídit a jak tomu. K tomu je naše vedlejší specializace. Víc než 24% globální ekonomické aktivity taky probíhá jako projekty. V rozvíjejících se ekonomikách dokonce ty projekty přesahují 30% HDP a pracovní tásky jsou stále více prováděny jako projekty, takzvaná projektifikace. V vyspělých ekonomikách to tvoří až 1/3 podílu na celkové pracovní době. To znamená, že projekty potkáte, ať už budete dělat cokoliv. Proč je tady neumět dobře řídit? Jak to vypadá s poptávkou po projektových manažerech? Společnost PMI odhadovala v roce 2012, že k letošku bude potřeba obsadit 50 milionů pozic v projektovém managementu. Ale ve skutečnosti se velmi netrefili. Když v roce 2017 byla skutečnost 65 milionů pozic a nyní odhadují, že ročně bude přibývat 2,2 milionů pozic celosvětově. Jak to vypadá v České republice? Dejte si na Jobsech do vyhledávání projektový manažer. Mě v sobotu vyjelo 773 pozic, to znamená projektový management do jisté míry i imunní proti krizím. Na letech z USA ve vybraných odvětvích, jako je výroba, stavebnictví, IT, publishing, finance, consulting a služby, to znamená pro Českou republiku velmi, velmi relevantní data, prokázaná dokonce 82% prémie ve mzdách oproti neprojektovým pozicím. No a projektový management má taky celkem problémy. Známý Chaos Report uvádí pouze 36% softwarových projektů jako úspěšných. PMI nadále uvádí, že 10% nákladů v projektech se promrhá. Ale výzkumy ukazují, že projektovému managementu se dá naučit. A pokud se ho naučíte, tak budete vaše projekty realizovat včas, v rozpočtu a v požadované kvalitě a rozsahu. A já předávám slovo Tomášovi Zatloukalovi. Jo, Jirko, díky, doufám, že mě slyšíte. No. Já se jmenuji Tomáš Zatloukal a chtěl bych dneska mluvit hlavně za praxi. Já na VŠE působím od letošního roku, ale předtím jsem 20 let vedl projektovou kancelář a centrální nákup v Čechách i v Rakousku ve Velké Bance. Ta naše projektovka měla 25 projekťáků, který řídili ročně 50 projektů a více. Každý z nich za několik desítek milionů korun a v těch týmech měli desítky lidí. A v těch projektech jsme třeba vytvořili internetové bankovnictví, starý 2024 nebo novýho George. My i firmy máme jednu jistotu, že všechno se bude měnit. My nevíme, jak naše podnikání bude vypadat za 10, za 20 let. Co víme, že to bude vypadat jinak. I za těch posledních 20 let se to strašně změnilo. Když si vezmete 20 let zpátky, byl jednoduchý mobil, mohli jste volat, posílat SMSky. V 2007 přišel první smartphone a od té doby se změnily veškeré sektory biznisu. Nejenom sociální sítě, ale třeba i cestování. Booking.com a Airbnb totálně přeměnili modely fungování. Distribuci AliExpress a Amazon. A i v bankovnictví, už teďka nemusíte využívat jenom internetové bankovnictví těch bank, ale máte Apple Pay, Google Pay, máte fintechy. A lze předpokládat, že ty budoucí vývoj bude ještě dynamičtější, než byl doposavat. A firmy se musí přizpůsobit, musí se měnit. Je to na jedné straně příležitost. Vy třeba můžete založit startup a působit globálně 24/7. Máme tady Kiwi, který totálně změnilo prodej letenek a má klienty z celého světa. Na druhé straně, když jste podnik v Čechách, tak musíte počítat s tou konkurencí podobnost zahraničí. Naše banky nyní si konkurují s fintechy Revolut, kterým si můžete otevřít účty v desítkách měn. Můžete konvertovat, platit kartami,
dělat platební styk. A firmy, aby se mohly měnit, potřebují lidi, kteří se změn nejenom nebojí, ale kteří je vyhledávají, kteří byli jako příležitost, aby mohli dodávat nové služby, nové produkty. A my vás chceme naučit projektové řízení, což je nejpoužitelnější způsob, jak řídit velké změny, jak je organizovat a jak dodat scope, rozsah toho projektu v čase a v penězích, ten známý projektový trojúhelník. My vás chceme připravit na praxi. Chceme vás vybavit znalostmi, dovednostmi, abyste ty velké změny byli schopni uřídit a dosáhnout cílů. Co se budete učit? My vás budeme učit, jak identifikovat stakeholdery, co má klíčové osoby, které nastavují cíle projektu a které ho ovlivňují. Budeme vás učit jako projekťáky, abyste ty cíle byli schopni nastavit jasně, co vlastně chcete dosáhnout, jaký dodávky musíte v projektu vyrobit, abyste těch cílů dosáhli. Budeme vás učit organizovat projektový tým, naplánovat projekt, jeho scope, čas, lidské zdroje, rozpočty. Budeme vás učit vést projekt a projektový tým, řídit rizika a řešit problémy, když přijdou, jakože přijdou. Budeme vás učit, jak měnit projekt, pokud to bude potřeba nebo vhodný. Budeme vás učit i, jak dodávat projekt agilně, což je v českých korporacích trend posledních let, ale samozřejmě agilní řízení funguje daleko díl, to vám bude říkat Jakub Balada. A budeme vás učit, jak používat nástroje, ať již se to týká Microsoft Projectu pro klasické projekty, nebo pro Agile Trello, ale oni úplně stačí nástěnka a post-it. A tyhle schopnosti, dovednosti, jak řídit projekt, můžete využít jakýkoliv fakultě. Ať již děláte účetnictví, kde třeba budete měnit informační systém, v mezinárodním obchodě budete řídit obchodní případy, v podnikové ekonomice řídíte velké změny v podniku, ve vašem biznisu, v kulturních akcích, v IT řídíte veškeré implementace pomocí projektu, anebo máte i projekty ve státní správě, projekty v EU, takže všude se dá využít. Za mě všechno, díky a předám zpátky slovo Jirkovi. Tak pojďme se podívat, jaký máme předměty v naší vedlejší specializaci. Jak už o tom mluvil Tomáš, tak znalosti, na které navazujeme, jsou naprosto průřezové. Ať už se jedná o management, manažerské rozhodování, účetnictví, finanční řízení, vyjednávání, leadership, psychologie, trošku statistiky. A tady na našich předmětech to použijete v praxi. Na předmětech realizujeme praktické projekty, na kterých se ty techniky a nástroje přímo učíte a aplikujete. Na předmětu úvod do projektového managementu, který doporučujeme tím znáhy to studium, tak dostáváte projekt od České spořitelny, kde dostáváte každý týden zadanou práci, sami se v týmech organizujete, každý týden práci odevzdáváte, dostáváte feedback. Předmět je zaměřený na hard skills projektový managementu. Učíte se základní techniky a nástroje přímo na reálném projektu pro Českou spořitelnu. Máme tady předmět kompetence dál, který můžete odstudovat blokově přímo ve zkouškovém období toho prvního semestru a je celý zaměřený na soft skills. Projekty jsou přece o lidech. Na předmětu pokročilé procesy vás seznámí experti z praxe s pokročilejšími tématy v projektovém managementu. A v předmětu Agile budete agilní metodologii realizovat svůj vlastní projekt pod vedením vyučujícího, co má svůj vlastní agilně řízený startup. No a celé by to mělo být zakončeno projektovou praxí, kde strávíte 80 hodin přímo v nějakém projektovém týmu a budete se podílet na řízení projektu. Z každého předmětu vám také na požádání vystavíme certifikát o absolvování, který můžete použít jak pro zaměstnavatele, tak samozřejmě pro doložení vzdělání v projektovém managementu pro skládání těch jednotlivých levelů certifikačních zkoušek v projektovém managementu. Tím úvodem do projektového managementu doporučujeme rozhodně začínat a potom je to pokročila úroveň ty ostatní předměty. Všichni, kdo vás budou učit, včetně i pana děkana, jsou vlastně zkušení praktici a naše vedlejší specializace má řadu partnerů, se kterými se taky potkáte a hlavním z nich je Česká spořitelna a zástupkyní České spořitelny. Nyní předávám slovo. Tak děkuji za slovo. Mé jméno je Veronika Němcová. Jak už padlo, tak jsem tady dneska za Českou spořitelnu. Konkrétně patřím do týmu mladých klientů a ráda bych vám shrnula, jak spolupracujeme s vedlejší specializací projektového managementu. Hned na začátku bych ještě ráda dodala, že jsme partnerem Vysoké školy ekonomické od roku 2012. Je to naše nejdelší partnerství s univerzitou a jsme na to patřičně hrdí a rádi podnikáme různé akce a projekty s touto školou. Co se týká spolupráce s vedlejší specializací projektového managementu, tak ta probíhá od roku 2016. Začala tak, že nás na ní upozornil jeden náš brigádník ve spořitelně, který zároveň studoval tuto vedlejší specializaci a napadlo ho propojit vlastně generálního partnera s tímto předmětem, s specializací.
A v rámci předmětu úvod do projektového managementu, který vede právě pan Hájek, který měl slovo přede mnou, tak každý semestr zadáváme nějaké téma, které aktuálně řešíme v bance a chceme na něj vidět vlastně pohled od mladých, což je naše cílová skupina. Můžete vidět, že těch témat už proběhlo dokonce 8 a jsou to už téměř 4 roky. V současné době dokončujeme se studenty projekt onboardingu pro založení studentského účtu. A troufnu si říct, že každý rok to docela dobře vylepšujeme, bereme si zpětnou vazbu od studentů, přidáváme konzultační hodiny, aby studenti měli možnost přijít za námi do České spořitelny. A na závěr probíhají vlastně finální prezentace studentů u nás ve spořitelně. Jsou to vybrané týmy těch nejlepších. Můžete vidět fotky, jak to zhruba probíhá. Je tam vždy porota, která je složená z odborníků, kterých se to téma dotýká a chtějí slyšet ten názor mladých. A co to vlastně přináší studentům, tak já jsem tady vyzdvihla nějakou zpětnou vazbu, kterou jsme od nich dostali. Zejména oceňují to, že mohou svoje nápady a to, co vytvoří ty projekty, obhájit opravdu před odborníky z praxe, které to zajímá. A většinou tam nastane i zajímavá diskuze a toho si nejvíc váží. Zároveň je to i ta zkušenost práce na nějakém reálném projektu, protože to jsou věci, které my každodenně řešíme. A všechny ty týmy, všichni ti studenti, kteří se dostanou vlastně na ty prezentace k nám do spořitelny, tak dostávají certifikáty, které mohou použít například na LinkedIn, jsou v PDF formě, takže můžou tím doložit další své znalosti. Samozřejmě i nějaké drobné dárky. Z toho, že my spolupracujeme se studenty, samozřejmě si bereme taky něco. Ne vždycky se ty nápady dají překlopit rovnou do praxe, ale z některých těch projektů vznikly velmi hezké věci, jako například mezigenerační kurz, který proběhl 2x, byl velmi úspěšný, a nebo například investiční aplikace, kterou jeden z týmů u nás ve spořitelně teď vyvíjí a na které se i studenti dále podíleli tím, že byli u nás v UX Labu vlastně na testování. A pak bych ještě možná zmínila, to může někoho zaujmout, ten Tinder pro bankéře, tak ten vlastně vznikl také z jednoho studentského projektu, kdy vznikl i určitý prototyp, kde si klienti mohli vybrat vlastně svého bankéře podle toho, když viděli jeho fotku a jeho profil a mohli si vlastně zvolit, jestli oni mají zájem, nemají zájem. Tak a na závěr bych ještě ráda shrnula, že ta spolupráce není čistě jenom na tom projektu, který probíhá ten jeden semestr v rámci předmětu úvodu do projektového managementu, ale snažíme se studentům poskytnout i další věci a prohloubit tu praxi, takže často posíláme nabídku na účast například na inovačních dnech přímo panu Hájkovi, který to potom přepošle svým studentům. Jak jsem zmínila, tak studenti se podílejí i na testování, například ta investiční aplikace u nás v UX Labu, což je taky super zážitek. Pomáháme studentům se s psaním závěrečných prací, nabízíme i stáže a brigády pro ty, které to zajímá, a dále taky praktické přednášky a workshopy vlastně přímo do hodin. Tak to je asi za mě všechno, za Českou spořitelnu děkuju a předávám slovo dál. Tak dobrý den. Moje jméno je Jakub Balada a já tady učím na této výložce agilní projektový management, který je vlastně vhodný i v rámci toho, o čem mluvil Tomáš, že aktuální svět je dost o změnách a je potřeba na ně reagovat a agilní přístup je přesně ten, který v tomhle tom nejvíc pomůže. Něco málo o mě. Já jsem původně programátor, vystudoval jsem MatFyz. Tady na VŠE jsem potom pokračoval v doktorském studiu, kde jsem právě studoval agilní metodiky v komplexním prostředí. Mám zkušenosti z praxe jako Scrum Master ze Siemensu, kde jsme nasazovali Scrum pro projekt v telefonice O2 ještě v té době. A aktuálně jsem spolu založil a řídím startup Appify, což je takový globální startup, který jsme spustili z Y Combinatoru Silicon Valley a aktuálně už asi 4 roky postupně rosteme a z České republiky tady máme vlastně většinu zákazníků z Ameriky a postupně rozvíjíme tenhle ten produkt. Tady na VŠE externě učím právě tenhle ten jeden kurz a v rámci něho i povídám o dalších projektech, který jsme i v rámci Appify spustili, jako je třeba hlídač shopů, hlídač států nebo podpora Czechitas. Na dalším slajdu, jestli mě tam Jirka odklikne, tak vlastně tady trošku už jsem to shrnul, ale
tady to mám kvůli tomu, abyste viděli, co všechno se můžete i dozvědět v rámci toho kurzu z praxe, protože ten je složený jak z přednášek z praxe, tak i z těch zkušeností. Jak už jsem říkal, vlastně ten náš startup jsme spustili během jednoho měsíce v Americe v akcelerátoru. Readachopu vzniknul během víkendového hackathonu na datafestiáku. Všechno to jsou produkty, které teď používají 10 000 uživatelů. Takže je to opravdu o tom agilně, co nejrychleji dostat nějaký produkt na trh. Tady je jenom fotka z Y Combinatoru, kde jsme byli asi před 5 lety, kde jsme spustili Appify. A na závěrečném slajdu mám trošku víc o tom předmětu, který se je vlastně rozdělený na přednášky a cvičení. A ty přednášky jsou ještě rozdělený, kdy v první části, asi v půlce semestru, se probírá teorie. To znamená základní agilní přístupy, manifest, praktiky, teorie k těm metodikám. Nejenom úplný základy, ale je třeba škálování, protože ty agilní metodiky už nejsou jenom o malých projektech, malých týmech, ale jak už říkal Tomáš, už i korporáty typu bank je nějakou dobu používají, takže je o tom, jakým způsobem ten agilní přístup jde naškálovat. A v druhé části semestru v rámci prezentací nebo v rámci přednášek jsou prezentace z praxe. Třeba teď v aktuálním semestru jsme měli prezentaci ze Škody Auto, z Comixu, z Genie. Já jsem mluvil o tom, jak jsme spustili Appify, jak jsme nasazovali Scrum na O2 a další. V rámci cvičení jsou potom studenti rozdělení do týmu přibližně po 5, po 6 a v rámci celého semestru pracují na projektech, který si sami vymyslí a zkoušíme si na nich kompletně veškeré techniky Scrumu. To znamená vývoj rozdělený do sprintů, do iterací, několik den v rámci semestru, týdenní stand-upy a další. Takže je to čistě praktické vyzkoušení agilních metodik. A to je za mě všechno. Děkuju a předávám slovo dál. Já vám taky přeju dobrý den. Jmenuji se Karel Pešata a na Vše mě můžete potkat právě u předmětů, který se zabývají výukou projektového managementu anebo taky na výuce manažerské informatiky. Nicméně mimo akademickou půdu působím jako business a IT konzultant, zaměřuju se zejména na bankovní a pojišťovnický sektor. Třeba touhle dobou mě asi nejvíc v téhle oblasti vytěžuje Generali Česká pojišťovna, kde se podílím na významném projektu, který transformuje neživotní pojištění. Pokud se rozhodnete studovat naší vedlejšku, tak mě s největší pravděpodobností potkáte právě na předmětu pokročilé procesy v projektovém managementu a proto bych vám ho teď rád vám velmi krátce představil. Představím vám dvě hlavní části. Jedno bude něco, co vás bude provázet celým semestrem a to bude práce na vašich projektech, kterou si odřídíte v softwaru Easy Project, který už několik semestrů studentům nabízíme díky spolupráci se společností Easy Software. Nejenom, že si ten projekt odřídíte, ale oni vám dají zpětnou vazbu na to, jak jste postupovali a co jste mohli udělat lépe, co je naopak samotný překvapilo. Na základě vaší zpětné vazby oni potom i reagují na změny toho softwaru případně. Je to software poměrně používaný, některé firmy, které jsou klienty společnosti Easy Software, můžete vidět níže, je to třeba Bosch nebo Lenovo. Pokud se úspěšně proderete tady tím softwarem, tak vám i Easy Software vystaví certifikát, který bude potvrzovat, že s tím softwarem umíte pracovat vlastně velmi, velmi dobře. A poslední, co bych vám rád představil, jsou ty témata, kterými se na předmětu věnujeme. My je průběžně inovujeme a obnovujeme podle toho, co je zrovna v projektovém managementu aktuální. My navazujeme na to, co jste se naučili vlastně v úvodu pro projektový management a snažíme se spolupracovat hodně s kolegy z různých společností, který vám to téma představují. Z těch témat, který bych vypíchnul, je to třeba audit projektu, který dlouhodobě nám pomáhá realizovat Symfera. Setkáte se třeba ale s okrajovými tématy jako řízení projektové dokumentace,
setkáte se s právníky, kteří vám dají právní minimum a řeknou vám, jak na co si dát pozor po právní stránce na vašich projektech a podobně. Pokud se rozhodnete pro vedlejší specializaci, tak se na vás budu těšit a já předám slovo Evě Zavadilové, která je naší absolventkou a budu rád, když nám nebo vám řekne, co se jí na vedlejšce líbilo a nelíbilo. Přesně tak, děkuji za slovo. A teď se podíváme teda na vedlejšku z pohledu studenta, respektive teď už absolventa, abyste ten obrázek měli kompletní. Tak. Jenom na začátek, abyste měli představu o tom, jak já jsem se vlastně dostala k té vedlejšce. Jenom poprosím pana Hájka, jestli bym překliknul slide. Já jsem na začátku nevěděla vlastně o projektovém řízení vůbec nic. A nicméně vedlejška mě zaujala. Takže jsem si chtěla vyzkoušet, jaké to tedy doopravdy je. Takže jsem se do vedlejšky přihlásila. A co obnášelo studium, nebo respektive, co bych vám ráda předala jako informaci o studiu vedlejší specializace. A určitě to není žádná mission impossible. To znamená, pokud i vy máte pocit, že teďka o projektovém řízení nevíte nic, ale zajímá vás to, nebo máte takové tušení, že by vás to mohlo bavit, nebojte se do toho jít. A určitě to stojí za vyzkoušení. A to, že něco neznáte nebo že tomu zatím nerozumíte, neznamená, že prostě vás ta vedlejška zklame nebo že to bude hodně těžké na odstudování. A co si cením na studiu vedlejšky je určitě individuální přístup, který jsem měla šanci zažít. Přestáváte být jenom číslem. A lidi, respektive konkrétně vyučující, si vás začínají pamatovat, a co jim to jenom možnosti dovolí. A spolupracujete s nimi. Průběžně jim dáváte feedback, oni ho od vás sbírají, můžete se je kdykoliv na cokoliv zeptat, což je hrozně důležité, protože kolikrát se stane, že člověk opravdu potřebuje něco dovysvětlit, lépe pochopit a v průběhu semestru s nimi prostě aktivně spolupracujete. A což je taky fajn, mimochodem, co se týká té průběžné práce, a protože vám vlastně o těch jednotlivých kurzech nerozhoduje jenom jeden test nebo jedna zkouška na konci, jeden den. Znáte to určitě od jinut, z jiných předmětů. Tady to funguje tak, že pracujete průběžně. Průběžně si sbíráte bodíky, sbíráte znalosti, což je hrozně fajn. A ještě jedna velká oblast, která je zajímavá na vedlejšce, je spojení hard skills a soft skills. Pan Hájek o tom už mluvil, ty soft skills jsou především na kurzu kompetence projektového manažera, který probíhá tedy mimo semestrálně v blokové výuce. A jinak ty hard skills a soft skills opravdu kombinujete na všech těch kurzech. Co je asi nejpraktičtější předmět, se kterým se potkáte, tak je projektová praxe samotná, kde opravdu si vyzkoušíte zapojení do projektu v nějaké firmě a celkově vy se v podstatě učíte v průběhu vedlejšky metodické základy, nějakou tu teorii k tomu, kterou potřebujete, abyste následně měli na základě čeho to v praxi zkoušet na projektech, jak je řídit a jak se na nich podílet nějakým způsobem. Tam si natrénujete konkrétně i ty soft skills, takže je hrozně super, že je tam ta dvojí kombinace. No a co mi vedlejška přinesla? Určitě v první řadě poznání, že není projekt jako projekt. To znamená to, co známe, nebo já jsem znala jako studentka z jiných předmětů, že děláte třeba skupinovou práci, je trošku něco jiného, než potom s čím se setkáte v praxi jako projekt. Takže určitě to poznání bylo hrozně fajn. A konkrétně ještě musím dodat, že změna je prostě všude kolem vás. To znamená, i když zjistíte, že potom nechcete pracovat jako projektový manažer nebo projektová manažerka, tak se vám stane, ať už se dostanete kamkoliv do firmy, že se s těmi projekty potkáte. Takže je hrozně fajn tomu prostředí rozumět a vědět, o co jde, o co se jedná. Taky si vyzkoušíte týmovou práci, týmovou spolupráci vlastně z různých rolí, což je hodně užitečné, zase ať už se dostanete kamkoliv. A co je asi to úplně nejpřínosnější, tak pro mě to byly kontakty v oboru a do dneška jsou, a taky příležitosti, ke kterým jsem se dostala, jednak
vlastně v rámci studia vedlejšky jsem poznala kolegu, který byl zapojený do studentského klubu projektového řízení, který působí při VŠE. A následně jsem se zapojila i já do klubu a jsem v něm dodnes, respektive dneska už mu předsedám. A tam si vlastně zkoušíme, vytváříme vlastní projekty a učíme se na nich to projektové řízení. Takže určitě vřele doporučuji hledat i příležitosti, kde si to projektové řízení zkoušet. A co je ještě další velká příležitost, která se mi naskytla díky studiu vedlejší specializace, zase poznala jsem kolegu, který pracoval v té době v Simfeře, což je konzultantská a školící společnost pro projektové řízení. A vlastně díky němu, bez jakýchkoliv, řekněme, zkušeností z trhu, jsem se dostala do této společnosti a dneska už jsem tam téměř 4. rokem jako konzultantka. Takže opravdu ty příležitosti se na té vedlejšce, jako hodně se s nimi potkáte, jen jich stačí využít. Takže to je asi pohled za mě. Případně, když budete mít dotazy, určitě se ptejte. Předávám slovo tady. Tak. A já už jenom s krátkým závěrem, prací na projektech za sebou vždycky budete mít ten výsledek. Jo? Že vždycky po vás zůstane ten výstup a budete moci říct, tohle byly ty výsledky naší práce. Ne každá kariérní volba jiná tohle o sobě může prohlásit. Tak a my každý semestr taky pořádáme v AKčku Welcome Drink, kde se seznámíte s vyučujícími partnery více neformálně. Máme taky zájem o to vás poznat trochu více, co se týče vašich dalších kariér a rozvoje. Takže já doufám, že se další semestr na tom Welcome Drinku spolu uvidíme. A pokud máte dotazy, neváhejte se ptát, to je zatím od nás všechno. Nebo mě samozřejmě kontaktujte e-mailem také.